se stará kusla, nebo tak je těhotná? Mně odtekla voda. Trošičku, no. A co jako? Čekám, že ginekologa bych transvestitu nečekala. Je to čekárna? Je. No tak, 30 dní. Já se na to můžu vysrat, Ty patěvčata mi dávají za... Ale neříkejte, paní Lakatošová, vy to máte už po čtvrté. Taková děloha taky má svoje problémy, Myslete na ty přídavky. Kdybych byl vaše děloha, tak mám taky problém. Já je potom budu prodávat na Aukru, Tak se tak dívám, tak vy máte těch dělok trošku víc, ne? 90 podle doktora. Pase možná. No já budu rodit poprvé, já jsem z toho úplně perplex, nevím, jestli mám tlačit, nebo jestli to jako... Ten... Víte se na to, No to právě, že předtím jsem četla, však ti že... Dobře. Však ti říkám, dělej, jakože když potřebuješ udělat potřebu, to je to samé, akorát prostě funguje jiná ta... To mi říkal starý tato, co se bojíš jako? Já jsem měl lidlou zácku, také vím, jaké to lidlou.